Ty jo, já jsem zvědavý na to album. Jako dneska nahrajeme Největší oříšek je první track. Hele, peníze, hodně peněz. Nejdražší beat, co jsem kdy koupil. Kosický mekáče. Když nestříháče. Na píčo album. Jsme to kupovali za 13 000 euro. Stalo se přepuštu v markách asi 20 milionů. Tady budou šutry a ještě budu mít hořešek. Jsme u Dědova teď. Já jsem chtěl, aby Líbas přišel ke Dědovu, protože každou desku, kterou nahrávám, udělám si nejdřív dema. Ke každý desce se, vlastně ne úplně jako ke každý, co jsem kdy vydal, ale od jistý chvíle dělám si dema, abych do toho studia, když jdu na ostro, šel prostě naprosto připravený. No a jeden z prvních tracků, co vzniknul na tuhle desku, je společný hromadný track s klukama z Anglie, který tady byli na Big One. A my, když jsme to dělali u mě ve studiu, tady za rohem v HQ, tak jsme se tam přehulili a druhý den nás vyhodili, že zápach marihuany a tak. Tak jsem řekl, že nechci být někde, kde vadí v roce 2018 zápach marihuany. Vyústilo to v to, že jsem si studio těsně před nahráváním demoverzí na desku musel přestěhovat celý domů, včetně nejen studia, ale i merče, protože to v HQ bylo taky. A když se to všechno přestěhoval domů, do svého studiového prostoru, který tady mám velice dobrý, tak jsem zjistil, že nevím, jestli vlivem toho, jak se tam nic nedělo dlouhou dobu, prostě se tam udělala na zdi plísem. Musel jsem to vystříkat savem a v tom studiu se nedalo být. Čili jsem studio přestěhoval na jediný možný místo. A to je kuchyň tady. A vlastně celý album vzniklo tady. Celý album vzniklo tady v kuchyni. Vzniklo to tím způsobem, že jsem tady měl zaplý Logic. V tom Logicu si v projektu takhle svému sluchátka, sám si zmáčknu rekord a tady jedu, nahrávám demo. Skurvím to, musím si to sám stopnout, DIY, všechno sám, jsem svůj vlastní inženýr. A takhle vzniklo tohle album, vzniklo v kuchyni, vařil jsem to jak crack tady, jak ten crack, co tady vařím, fakt je to ten bordel. Teďko pojedeme do Profi Studia, ještě tady vyexportuju nějaký beaty a pojedeme do Profi Studia, uvidíte ten kontrast a dneska můžete album udělat i takhle v kuchyni, ale my nebudeme dělat album v kuchyni. Pojedeme do nejlepšího studia, který má channel strip Neve, aka Neve, a to tady v Česku moc lidí nemá, takže jedem do Vodochod. Hele, peníze, hodně peněz. Jako to vyrážení z domu, to se musí ještě vychytat. Tenhle track se jmenuje Intro a pro toho nahraju jako první a je technicky nejsložitější. No a je to vlastně produkce J.O. Sanders a Chromestar Iron Soul. Takže velký věci. Nejdražší beat, co jsem kdy koupil. Ty, že jsme kone nejvíc, ale už neřeším, jestli jsem lepší. Jsem jedinej, jenej a to je lepší. A vy jste všichni stejný a nejvíc ještě u těm, co děláš, že nejsou nejvíc. Jo, všichni mám menší. Kosický mekáče. Když nestříháče. A když budeš jíst mekáče, bude na Versáče, protože to levní. To album, ještě teď, než jedu nahrát první track na ostro, tak už ho tady mám v demo verzích nahraný. Očíslovaný tracky, vím, jaký bude tracklist, vím koncept přesný. To album prostě nějakým způsobem plyne. A děje se tam to, že třeba máš, samozřejmě na začátku palbu, ale pak máš, vole, track o Mejdanu, který seděl před 10-15 lety, na který jsme chodili. A vlastně následuje nedělní odpoledne v mý čtvrti. Protože se probudíš v neděli prostě, ty vole.
Takže pamatuju doby, kdy jen sobota a neděle. Po těch palbách na začátku přijde i taková chvíle. Tak jsem šel a dělal čas jako co nechtěl. Než zase přijde hned další palba. Ale hlavně i tematicky, když lidi budou poslouchat a budou mít uši otevřený, tak pochopí, že to album má nějaký koncept prostě. Že to nejsou jenom tracky daný na CDčko, víš co. A nejsou to jenom slova daný do tracku prostě. Víš co, neříkej to, je toho ochu takový moc, dej tam něco zabavného, vtipného, ale taky uvolněnýho, ale zároveň nasledního, rychlýho a trochu pomalýho, nemáš tam něco normálního, tanečního, ale taky mírovnýho, neříkej nic, neříkej nic. Na píčo album. Nikdy jsem tady nenahrával, ale prý tady mají skvělý studio a Merak se mě dlouho snažil sem dostat, už v podstatě několik let. Proto tady je nejlepší, takže jdem to otestovat. Jo, je to pěkný, jo. My jsme přivezli z Německa. A původně to bylo v divadle National Theater Weimar. Jakože to koupili do v Německu do instituce a potom to koupilo studio Candy Bomber v Berlíně. No a tam, když umřel ten majitel, tak jsme to pokoupili my. Za kolik? My jsme to kupovali za 13 000 euro, ale když byl novej, tak stál asi přepuštu v markách asi 20 milionů jako na koruny. Takže jako je to Rolls Royce úplně. No. A Mike máš jaký? No, Mikey mám tady, jsem připravil za tebe dva. Mám tady 87 vintage. Nějaký 80. leta a pak je tady ta 170, to je taky nějaký 1985, něco takového. Já to znám všechno z rýzmu, tady to věci, to vidím live prostě. To je nářesně. Je to fajn, no. Jsem se jako splnil sen, no. Docela chápu. Z ničeho něco, z ničeho něco, nebylo to z ničeho nic, ale vznikly ty věci, co zničili všechno, vzniklo z ničeho něco, mami, dívej. Tam na té stage je tvý dítě, neuvěřitelný příběh, neexistuje konec, tolik lidí já nevidím na konec. Tohle bude jakový refren. A pak... Jo. Jo. Yeah. Nevidím na konec. Jo, ten byl hlasitější, ten prostřední, ale tady ten zní líp. No, počkej, ještě teda zkusíme tenhle ten druhý Majka. A pořád vyrábím z ničeho něco, z ničeho něco. Z ničeho něco, z ničeho něco. Nebylo to z ničeho nic, ale vznikly ty věci, co zničili. No, to mě baví víc, ne. Jo, určitě. Hello! Čus. Tak jsme porodili intro teď. Tenhle track jsme si dali fakt záležet. Ty i sám už analyzuješ, který ty stopy jsou nejlepší, ať už podle toho, jak víš, co tam má být, nemá být, nebo jak to slyšíš, a celý to je takový, vole, že jako... Já prostě i mám radši, když je studio takhle světlý, víš co, já nemám rád černou díru. Nemám rád černou díru, prostě. A to je zatím, tady budou šutry a ještě budu mít hořešek, no. Takže jsme tady v tomhle Top Notch studiu s touhle krásou, vydělat Audio Garden, vrepnuli jsme tady první den natáčení Peace All Over 2, 3 tracky a od teď to bude odsýpat ještě víc a víc a víc, takže deska za chvíli a Big Up Merak taky, který je tu s náma a budou se dít velké věci.